Hezký den. U sledování kulturního týdeníku vás vítá Marcela Durasová. Dnes se nejprve podíváme, jaké programové novinky přichystalo Dominik Centrum v Měšťanské besedě v Plzni. Teď ne a ne, na tohle není pravá chvíle, to je název situační komedie, kterou můžete vidět v Měšťanské besedě 20. listopadu od 19 hodin. Michal Dlouhý se v ní představí jako úspěšný muž s prosperující firmou a krásnou ženou. V jeho životě však nic není takové, jak se zdá. Miluje svou ženu nebo ji podvádí? Daří se jeho firmě nebo ne? Během jedné noci se všechny pochybnosti potkají v jednom místě. Jo, není to jednoduché. Tak to je název francouzské konverzační komedie Jeana-Claude Islerta, kterou můžete v Měšťanské besedě v Plzni shlédnout 27. listopadu od 19 hodin. Dozvíte se, jak může dopadnout doučování matematiky pod peřinou. V hlavní roli se představí Jiří Langmajer. Osobitý český písničkář Jarek Nohavica zahraje v Měšťanské besedě 4. a 5. prosince. Během dvou dnů tu vystoupí hned třikrát, z toho dvakrát se solovým recitálem s kytarou a heligonkou pro dospělé a jednou s programem pro děti. Na všech koncertech Jarka Nohavicu doprovodí na akordeon a piano vynikající muzikant z Varšavy Robert Kusměrský a na perkuse a bicí Pavel Plánka. 7. prosince se v Měšťanské besedě uskuteční koncert Bílé Vánoce Lucie Bílé. K navození té správné vánoční atmosféry si zpěvačka přizvala na pomoc muzikálového zpěváka Jana Toužimského, Bílý sbor a kapelu Petra Maláska. Rozhodně byste si neměli nechat ujít 9. listopadu v Měšťanské besedě film od tvůrců komedie Ženy v pokušení. Bezva ženská na krku je komedie o ženské odvaze. Najít samu sebe, o hrdosti, odhodlání a nesnázích, se kterými se ta nejbezvadnější ženská může setkat na cestě za samostatností a láskou. Animovaný dobrodružný film Lichožrouti slibuje zábavu pro celou rodinu. Tento snímek z režie Galiny Miklínové představí beseda už 12. listopadu. Nezapomenutelný filmový zážitek slibuje i snímek z dílny vizionářského režiséra Tima Bartna, který nám připravil další výlet do světa kouzel a fantazie, do Siročince, slečny, Peregrínové pro podivné děti. V kině Beseda ho můžete shlédnout 14. listopadu. V Masných Krámech právě probíhá retrospektivní výstava dosud opomíjeného plzeňského rodáka Hugo Bettingera. Exponáty pochází z českých veřejných i soukromých sbírek a především z Bettingerovy kresebné pozůstalosti, kterou Západočeská galerie v Plzni získala v roce 1957. Dá se říci, že Hugo Bettinger byl mnohovrstevnatou uměleckou osobností. Teoretici umění, kteří se potkali s jeho dílem, museli obdivovat, kolik stylů dokázal obsáhnout. Kurátorku výstavy byla velmi náročná práce vybrat ze 4000 kreseb autorovy pozůstalosti. Bylo potřeba si tam zvolit opravdu některé důležité momenty, které byly pro tu tvorbu podstatné a podle toho si zvolit nějaký klíč. Výstava má 9 částí, takže nejsou řazené chronologicky, ale podle témat. Jsou tam vidět obě dvě polohy, jak ta malířská, tak ta kreslířská, humoristická. A je tam část věnovaná tedy studiu, potom jeho cestám, zejména cestám do Francie a Anglie, a je tam část věnovaná jeho malbě, která byla ovlivněna anglickým malířem Jamesem McNeill Whistlerem. Pro české výtvarné umění má Bettinger význam jako jeden z profesionálních novinových kreslířů, který dokázal velmi živě zachytit portréty osobností utvářejících politické a kulturní dějiny Československa. Moderní život se všemi jeho aspekty zachycoval s charakteristickou lehkostí a hravostí a jak sám přiznával i s trochou posedlosti. Své kresby podepisoval pseudonymem doktor Desiderius. Byl to člověk, ale který potom poněkud upadl do zapomnění, zdánlivě možná, protože Bettinger vlastně i po své smrti v roce 34 měl celou řadu výstav, ale byly to výstavy víceméně jaksi drobnějšího charakteru, že se vystavovaly určité fragmenty, určitá témata, celá řada výstav byla třeba v Plzni, ale i na takových místech,
jak se nikoli ve výstavních síních nějakých galerií nebo muzeí, ale třeba ve foaje divadla Jeka Tyla a tak dále. Výstava zahrnuje první souborné zpracování Umělcova díla. Připraveny jsou i dvě komentované prohlídky, a to 22. listopadu a 13. prosince. Výstava byla připravena ve spolupráci s Národní galerií v Praze a Památníkem národního písemnictví za finanční podpory Ministerstva kultury České republiky, Státního fondu kultury České republiky, statutárního města Plzně a nadace 700 let města Plzně. Výstavu s názvem Kronikář nových časů, malíř a kreslíř Hugo Bettinger můžete v masných krámech navštívit do 8. ledna. Kulturní týdeník končí. Já vám přeji krásný víkend a za týden se opět budu těšit na viděnou.